Very good. Got him, co s tím je? Sakra. Co na to mrknu, no, tak. Jestli to je červený drátek nebo modrý. Tak modrý to není. Kráva jedna blbá, nejde a nejde. Tak jsem doma z nákupu, taťka. Koupila jsem televizní program. Teda řeknu ti, dneska to je nabitý. Jeden pořad lepší než druhý. Já se těším. Taťko, už jsem doma. Baf! Fuj, to jsem se lek. Jsem myslel, že na mě šáhla smrt. Koukám, že jsem nebyl daleko od pravdy. Tvoje květinka se ti vrátila domů a ty ani nepřivítáš. Vítej, kopřivo. Táto, já se dneska tak těším. Koupila jsem šampíčko. Bublinky do hlavy. Buble, buble, buble. Uděláme si hezký večer, jo? Ale... A co myslíš, jako? Myslím na dnešek. Uděláme si příjemnou atmosféru, uvolníme se. Já když si vzpomenu, co nás všechno dneska čeká, tak jsem ti taková... Nadržená. Pať. Já mám tady ještě nějakou práci, víš? Teď to tady právě zrovna dávám dohromady. Dívej se, takhle musíš ten červený a ten modrý, víš? A takhle to jenom to a bude to hotový. Teda dokážeš ženskou rozpálit. No už toho nech, pojď sedni si. Těšíš se? Těšíš, viď? Taťko, v jaký poloze si to dneska představuješ? Já nevím, ty... Co to do tebe dneska bylo? Ty, jako poloze, ty jsi normální. No, no v poloze. No musíš si vybrat nějakou polohu. Protože dneska chci, aby ti bylo jako příjemně, aby ti bylo jako hezky. No tak, kterou? No tak, kdybych jako musel, jo. Tak bych si teda jako vybral nějak takovou tu polohu, jako normální vležda, jako lidsky. Prosím tě, vleže u toho vždycky před koncem usneš. Jako, myslím, že bychom si to měli jako nějak tak zpestřit, víš, udělat to nějak jako výjimečný. Třeba jako, že bychom to zkusili ve stoje. Tak ale, ty jsi snad ožralá, nebo co?
nevím, ty. Máš těch svých seriálů, i ty. Ves to je, jak bych mohl asi v tomhle věku vstát tak dlouho, ty. Odpověz. No tak jako, já bych teda, kdybych se teda taky jako nějak tak namazal, tak bych ještě teda jako byl ochoten nějak na toho misionáře, jak si říká. Jo, misionář, indiáni, sup na koníčka, jedem, jo, jo. Enčučuna. To bude dobrodružný. No, ono jak pro koho, ty stará stanová kůže. Já jsem ti taková rozpálená. Jsi si asi sedla zadkem na žehličku. Nech toho. Jsem taková nažhavená. Ty děláš, že nejsi. A přitom jsi. Já to poznám. Tak co? Spustíme to. Ale bože, tady jsme biolit, nebo co? Ke krásnému večeru patří opojná vůně a okouzlující žena. Jo, tak to bys měla teda fofrem pro nějakou ženskou skočit. Ježíš, kam bych skákala, prosím tě. To jsem zvědavá, která koza by tady s tebou celý večer seděla a chtěla se dívat na televizi. Takhle, my se budeme dívat na televizi. No to se mi vám koulevilo. Proč? No co proč, že nebudu muset to, ne? Toho misionáře jako praktikovali, že nám tady ta sexuální praktika odpadne, jako no. Praktika, ty jsi sexuální paprika, ty. To si snad necháme, až nepůjde elektrika, ne? Nebo až ty televize nebudou nic dávat. No ale dneska to nehrozí, taťko, já četla program, dneska je to nabitý, dneska to je legrace, dneska to je švanda, to ti říkám. Jo. Dneska to je žužo, to si opravdu šmáhne, to je legranda, no. To se umlátíme smíchy, no to si urveme bránice. Jo, teď jsem si vzpomněla, pamatuješ loni jako minulej rok, víš, jak si se smala, až ti popraskali štychy po slepáku. A víš, na co jsem si vzpomněl? Ne. Jak ty jsi si předloni smíši cvrkla! Je, tačko, teď taky! Tačko, pusto! To už jsme říkali, ty praktiky necháme, teď ne. Ale ne, já myslím na televizi, když jsme takhle načatí. Jo, já to udělám. Já to udělám, ne, já to udělám, já jsem muž. Na to nejde, já patřím, já jsem vedoucí rodiny. Lukáš, no a je to. Jo, no. No, tak co tam máme? Je, hele, pobřežní hlídka. To je na díli, víš, on 13. díl, jde před 12. Tím bude 14. On se sám jako stará, on se sám stará o toho syna, o toho synka, že to je na díli, že to je prostě takhle, jak když je to na díli, takže to je prostě dohromady, takové nekonečný prostě skoro. Já bych se rád díval na tu televizi, takže jestli by byla tak hodná, prostě mohlo být tady ticho, jo, děkuju. To je někde u moře, ne? No vidím, když už řeš, že to je u moře. Ten Hazlov je stejně ale fešák. A jak je vyvinutej. Já podívej, jak rychle běží. Asi něco blbýho sežral, tak má kvalitu. Držím palce, Míči, ať ten závod vybojuješ. A ty jsi mě sklodnul, on běží na rande. Ježiš, on je nějakej divnej, on se líbá s chlapem. Ale mám kolik, on mu dává umělý dechání, ne? V restauraci, jo. Já nevím, že ty musíš do všeho kafrát. Kafre. Je, pozor. Míč má problémy. Ježiš, Míč se potí. Topí. Tato, on mu nikdo nepomůže, kolik on zachránil životu a nikdo nenesej tady jako pecka, pomoz mu. Míč si zachraň to, on má úplně ochrnutý ruce. Co mám jako, ježiš, on tančí, ne? Ty jsi fakt blbá.
To jsem si oddychla. Já jsem nevěděla, že on je akvabela. No, teďko on, hele, to je akvabela, jsi jela na čas, víš? No jo, a kde je Pamela, I love Pamela, už jsme tady, no, to je vyvinutá, ne jako ten tvůj uprděnej míč. Ta je tak vyvinutá, že ani nemůže běžet, jak se jí to tam houpe. No, teď se jí to zhouplo, bouchlo jí to do obličeje a vymlátilo jí to zuby z huby. No, prostě vá vidíš, veď, prstatý blondýnce. No, blondýnky. To znáš, jak se potkají dvě blondýnky? A ta jedna říká, ježiš, ty máš hezký prsa, to si neměla minule, veď? A říká, to není problém, dneska to můžeš jít do obchoďáku a tam si koupíš, jaký chceš. Jedničky, dvojky, trojky. Ježiš, smrát, tak to tam musím běžet. Se potkají za týden a oni říká, hele, ale to si teda koupila, ale to jsi to teda přehnala, veď? To jsou nejmín sedmičky. A ona odpovídá, kde pak? Oni už neměli prsa, tak jsem si koupila jedničku prdel. Koukám, že ty jsi v tom obchodňáku byla taky, viď? Akorát, že jsi si koupila jedničky záda. No, no, já jsem možná plochá, ale ty máš volšový ruce. Podívej, už to zase blbne. Mrkni na to. Žeš, co děláš? Co dělám, si řekla, ať na to mrknu, tak na to mrkáme, co jako? Ale aby ses na to podíval. No tak když se na to dívám. Ty jsi opravdu idiot, abys to spravil, ne? Tak to se může jít rovnou, ne? No vidíš. No vidíš, a je to lepší. A kolotoč. Je, to si vybral dobře, táto, ať se nám hlava zatočí. No. Dneska to vypadá na chytrý lidi. No, moc chytře nevypadaj. Ale ty nesoutěžej, ty to uváděj, to jsou hodníkovi, ne? Já dneska to je ale opravdu jednoduchý. Já už to mám, to poslední slovo je kedluben. Říká se kedlubna. Říká se kedluben. Ježišmarja, vždycky se říkalo kedlubna. Vždycky se říkalo kedluben. Kedlubna. Kedluben. Kedlubna. Kedluben. Kedlubna. Kedlubn. Normálně, vždycky prostě vody jak živa to byla kedlubna. Ty máš kedlubnu, kedluben. Kedlubna. Kedluben. Kedlubna. Kedluben. Kedlubna. Kedluben. Kedluben. Kedlubna. Jak? Teď jsi mě zblbnul. Vždycky se říkalo kedluben podle vzoru buben. Ježiš, ty, kde jsi na to přišla, podle jakýho vzoru, ty? Vyť to je ve vyjmenovaných slovech poko. Ještě mi řekni, že ty si po tolika letech pamatuješ vyjmenovaný slova pok. No tak to si teda pamatuju. No tak spusty, šprte. V tom jsem byl vždycky dobrý. Tak. Teď si úplně přesně nevybavuju, jo? To byli, ale... Vím teda určitě, že tam byla kedlubna, kufr, konečník a karfiol. A víš, co ještě bylo určitě v těch vyjmenovaných slovech pok? Krůta. No tak to tam byl i kretén. Jistě, hned po krávě. A těsně za kriplem. Jo. A keci, keci, blbý keci, to tam bylo taky. A taky tam muselo být kopyto, nešikovný kopyto. Samozřejmě, protože tam byla příšerná kuchařka, starý koště, ohraná kytara, konečná krematorium. Je hůlka. Je. Ten je vysoký. Aha, tak ne, on stojí na štafli. Ježíš, kam to leze? No to je vejška. Hrdina ten hůlka, hrdina. Hele, teď mu jela noha jde rovnou na krovky. Rychle, mamko, něco si přej, padá hvězda. Tak já si teda přeju, aby jsme se měli rádi, aby jsme se nehádali, aby si byl víckrát za rok misionář.
aby ta televize jedna pitomá blbá blbne neblbla. A na to si taťko připijem. Přesně, ať to bouchá! No, tak ten modrý drátek to nebyl. A televize definitivně lehla. Víš, že já bych se taky lehla? Mně to vůbec nevadí, že ta televize nejde. Já už jsem připravená. Jsem navoněná. Já se tak těším. Já jsem v ložnici. No. A já jsem v hajzlu.